Nyní se prosím postavte a vyslyšte rozsudek jménem republiky. Obžalovaný inženýr Pavol Jantoš se podle paragrafu 226 písmena B trestního řádu zproštuje obžaloby okresního státního zastupitelství Karviná pobočky v Havířově ze dne 21.12.2018, neboť v žalobním návrhu označený skutek není trestným činem. Podle paragrafu 229 odstavec 3 trestního řádu se poškozené statutární město Havířov IČ 0029-7488 se sídlem Havířov město svornosti 86/2 odkazuje se svým nárokem na náhradu škody na řízení ve věci občanskoprávní. Stanovisko? Zdávám se to. Já se v současnosti k výroku nevyjadřuji, nechám si volnou vyjádření. Zprošťující rozsudek samozřejmě s klientem vítáme. V podstatě to přiléhavé odvodnění plně akceptuje obhajobu, kterou jsme prezentovali od počátku trestního stíhání. Tak jak konstatoval soud, absence protiprávního jednání, absence příčinné souvislosti a víceméně i to, že za tu pokutu, která byla městu udělaná, si město může samo.